Hola amigos, zdraví vás Pekito a vítám vás u videa ze hry MotoGP 17. Tohle video jsem si říkal, že, nebo respektive tu hru, jsem si říkal, že by mohlo být docela fajn si zahrát a natočit to, jelikož myslím si, že pokud si dobře pamatuju, tak se video na našem kanále s motorkama, respektive ze série MotoGP ještě neobjevilo a takhle na začátek bych chtěl poděkovat společnosti Kongat, že poskytlo klíč na to, aby jsme si mohli zahrát tuto hru. Musím vám říct to, že v této hře jsem úplně nováček, jelikož jsem tuto hru spouštím poprvé, což znamená, že je to opravdu pro mě takový jako to první feeling, když to takhle řeknu. Dáme options a jo, vlastně to už máme všechno asi nastavený, že jo, jo, akorát co teda, tak si chci snížit zvuky, protože mi to hrozně řve. A samozřejmě nechci, aby to tak řvalo, že jo, logicky. Kascén s volumem, to dáme taky na 50, menu FX, tohle to všechno dáme na 50, chtěl bych si to právě trošičku slumit a headphones dáme taky takhle. Tak, super, dáme si quick mod a zkusíme si něco a potom bychom když tak šli na kariéru. Dal bych Grand Prix a dáme Raider, vybereme si Raidera nejdřív. OK, to dostaneme právě jako úplně to, co bychom si, dáme MotoGP, tohle z toho, Official Riders, dáme Official Riders. Úplně se v tom, jako aby řekl, úplně opravdu nevyznám, takže mě prosím vás neukomentujte do komentářů, jakoby co sakra vybírám, co to máš sakra za to a tak dále, ale každopádně, podíváme se na nějaký statistiky, hele, tohle jste právě dobře, dáme si tohle. A trať si dáme nějakou co nejrovnější, nějakou co nejrovnější, abych to vůbec vyzkoušel. Tady jsou hodně zatáčky, ale tohleto, počkat, jaká to byla? Tohleto, zkusíme si tuhleto, byly tam trošičku zatáčky, ale samozřejmě nesmíme to podcenit. Tak jdeme na to. Doufám, že se to ovládá VSD, ještě se na to možná, to by nebylo špatný, možná se na to ještě podívat předtím, než začneme. Ale necháme to zatím bejt a dáme potom hnedka, co nás to hodí do té hry, respektive do toho závodu. Tak dáme pro jistotu escape a podíváme se. Hele, tohleto myslím si, že můžeme přeskočit, toho stranu bude jenom ukazovat, kde jsme. A OK, dáme prosím, tak go to track a dáme, počkej, to jsem chtěl, přesně tak, options, aha, riding aids, ne, OK, tak ne, dobře, tak to nemůžeme, tak jo, dobrá, tak předpokládám, že to bude VSD, OK, možná motorbike settings, to taky možná bude ono, manual settings, suspension, ne, dobře, tak ne, tak to necháme bejt, vypadá to, že to bude klasicky VSD, co znamená go to track a jsem docela na to hodně zvědavý, protože, jak říkám, ještě jsem jakoby tak nějak neskoušel, nehrál. Počkat, čím, jako Ačkem mi chcete říct, že to jo. Počkej, tohle se mi nelíbí, tohle se mi opravdu nelíbí, options. A gamma correction to nebude ono, sakra. Počkat, audio options, to taky ne, HUD options. OK, to taky nevypadá jako, že by to bylo úplně ono. Takže bychom na to museli opravdu přijít. Restart from pit, free camera, resume start race, OK, hele, zkusíme na to přijít. OK, Ačko je na plyn a šipkama se zajíbá, to je trošičku nešikovný, budeme si, co se nepovídáte, je malinko nešikovný. Čím se zpomaluje? Čím se sakra zpomaluje? OK, hele, počkat, jo, tohle to zvedáme na zadní. A zpomaluje se možná, ne, nevím, čím se zpomaluje. Nevím, čím se zpomaluje, to nevadí, ale na to přijdeme vyjevry, stejně jako jsme přišli, oh shit, já koukám chvilku do kamery a ono nás to takhle vyhodí. Možná spacem, možná to bude s tím spacem, že ano. Asi to bude tím spacem, každopádně musíme je dohnat. A možná si potom zkusíme ještě samozřejmě jeden závod, nebo pár závodů možná, od začátku samozřejmě a tak dále, protože to jsem opravdu podělal. Tak v pohodě, zpomal kámo, zpomal, v pořádku, tak dobrý. Prudká zatáčka zdolaná a teďkon jenom je musíme dohnat, protože nechci úplně takhle dopadnout a nechci úplně být takhle na tom špatně, protože jakože jsme 23. v prvním kole už, ty kráso, to nevypadá moc dobře pro nás, ještě jsme najeli takhle blbě do tohohle, ale to pro nás nevypadá moc dobře teda, abych řekl úplnou pravdu, ale budeme se samozřejmě snažit na to, aby to dopadlo dobře, aby to dopadlo co nejlíp, i když to nevypadá moc nejlíp, Pojď kámo, to ustojíš, tak v pořádku, malinko se škubal, ale dobrý kámo, hej, tohle je tragédie, já to vůbec neumím, tohle je tragédie, tak pojď, hele, tady se zpomalíme, v pořádku, tohle je dobrý, tak tady zase trošičku zpomalíme, nebudem přidávat plyn teďka, hezky zlehka, v pořádku, a tady je rovinka a na té rovince to zvedneme, hele, můžeme to zvednout,
Nemůžem to zvednout, ok, v pořádku, to nevadí, kámo. To nevadí, tak pojď. Ale dobrý, v pohodě, tady si tak, tady přidáme už do zatáčky a pojď. Potom si to restartneme, potom si to celý úplně restartneme. A možná to uděláme teďka, hele, dáme restart race, ano. A já už aspoň vím, jak se to ovládá, protože, jak říkám, předtím jsem to absolutně nevěděl, takže Ačko a šipkama zatáčíme, v pořádku. Neříkám, že dopadneme nějak líp, jako kdybychom dopadli, teďko nech jsme jeli, jo, ale třeba jo, je to možný, a zase je možný taky, že ne, že jo. Když nás takhle budou vystrkovat, tak ne, ale v pohodě, tak dobrý, jedeme, kámo. Pojď, to dáme, úplně v pohodě, to dáme, krásně, zatím jedeme dobře. Jsme 16. sice, což není dobrý, co se budeme povídat, to není dobrý, ale jedeme dobře, jedeme v pořádku, jedeme tak, jak máme jet, aspoň teda podle těch šipek. Tak a pojď, tady jsme vyjeli, oh shit, kámo. Jak se dá, počkej, tady se nějak dávalo, přesně tak, hele, a teďkon, tak a teďkon, no dobrý, v pohodě, a jo, tohle je super, tohleto. Já jsem viděl, že to bylo, že věděl jsem, že jakoby tohle je ta futura, která tady byla přidaná, což je skvělý. A rozhodně se to hodí pro nějaký lidi, jako jsem já. Ale každopádně hodí se to samozřejmě i pro někoho jiného, než jenom jako jsem já. Ale každopádně, ty vole, já se hrozně bojím přidávat do těch zatáček, i jako do takovýhlech, protože to vypadá hrozně moc nebezpečně, jakože. To vypadá fakt úplně mega nebezpečně a tak, že to prostě poděláme, ale, nebo já. Ale, ok, hele, jsme 15. tak pojď. Jsme 15. jsme 16. ty vole, jako předhání nás, no co se budeme povídat, jako předhání nás, no. Ale tak to se dalo čekat, jako já jsem nečekal nic lepšího, nečekal jsem nic, jako že bychom skončili nějaký jako 5. nebo já nevím něco, ale čekal jsem, že aspoň třeba jako pod tu 10. bychom se mohli dostat třeba. Hele, potom si zkusíme tu kariéru, potom v tom závodu, i když je to možná blbý nápad, si zkusíme tu kariéru a uvidíme, jak to skončí, hele, uvidíme, jak to skončí a já doufám, že co nejlépe, samozřejmě, že ano. Ale to bohužel nemůžu vědět. Každopádně dobrý, v pohodě. Tak tady zase zpomalíme, v pořádku, bez problémů. Tak zpomalíme svi, tak dobrý, v pohodě. Malinko nás drcnul za náma, jsme 21. to je vostura. 21. to není dobrý, jakože 21 číslo ze 23 není vůbec dobrý, kámo. Dobrý, v pohodě. Tady je ta zatáčka, kde jsme se předtím vysekali, takže doufám, že se nám to nestane už teď, ani teď. Ne, jak se to vrací, takhle, přesně takhle. To jsem podělal, jakože co se budem povídat, to jsem podělal hodně moc, tak, ale dobrý, v pohodě, kámo. Tak, jak se to zvedá na ty zadní, ty vole. Je fakt zajímalo, jak se to zvedá na ty zadní, protože předtím jsme to nějak udělali a já už nevím, jak to bylo. Hele, ale dobrá zpráva aspoň je, že se držíme ty 21. příčky. OK, hele, už jsme 23, což je v prdeli, protože já nechci být 23. Nechci být poslední, jakože neříkám, že to tak neskončí, ale nechci být poslední. Ale tak, v pořádku, dobrý, jedeme krásně, do té zatáčky jsme jeli dobře, Tak tady zase zpomalíme, hezky pěkně, já doufám, že se brzdí tím spacem, nebo že já prostě jenom nepřidávám plyn, je to dost možný, že jenom nepřidávám plyn. Jako je to i pravděpodobný, ale už jsme 23, to je v prdeli. Kámo, pojď. To zvládnem, no tak, pojď. Je dost možný, že se nebrzdí tím spacem, jako já říkám, nevím, ale je to dost možný, je to možná i pravděpodobný, ale toho to už nedoženeme, jako toho to nevím, o co se tady snažíme, ale toho to už nedoženeme ani za zlatý prase, jako. Toho je fakt špatný, toho je opravdu hodně špatný. No, co se budeme povídat, tohle to je opravdu ztracený. Hele, jdeme do menu a dáme si rovnou kariéru. Teďko jsem sem aspoň na to přišel, jak se to ovládá a tak dále a tak dále. A dáme si Raid the Career a jsem zvědavý na to, jestli tam třeba bude to, že to bude malinko lehčí, protože by to mohlo tak být. Každopádně máme tady portrét, OK, dobře. Ježiš, jak to tam je jenom přidaný. Čím teda těch to vůbec nesedí, ne, ty ksichty. Tam vůbec, ale vůbec neseděj. Ale hele, dáme si nějakého tohle je docela sympatický. První jméno, dáme si Michael. A dáme si Gamekeeper. I když možná Mikey to bychom si mohli dát, ale Mikey to, dáme si Mikey to. Já jsem chtěl dát jako Mike nebo tak něco, ale co je sakra, abbreviation, nevím, hele, já se podívám, jak se to překládá, protože to opravdu nevím. Zkratka, aha, OK, tak si dáme Mac, OK, tak, age 25, OK, jasně, není tady náhodou
Všechno, ano, přesně tak. Racing Numbers si dáme 60, nejde dát třeba 69? Nejde, jo? Tak dáme 70, to je tomu nejbližší. Font style, OK. To je libový, tohle ten font style je dobrý. White, jasně, určitě ano. Nickname, no, tak to je přesně to, to je přesně ono. Mikey to nickname style. No, určitě white ne, jako to nemůže být bílý, když to je na tom, že jo, na bílém. Ale dáme si červený. No dobře, tak takovouhle růžovou a styl teďka. Pomalu se to mění, jako musím uznat, že pomalu se to mění, ale hele, tohle je nice, tohle je dobrý. Tak, space confirm. Tak, helmet. Jde tam vůbec, ano, jde vybrat jiná helma. Tahle je pěkná, boty. OK. Dáme si černý. A rukavice taky nějaký černý, přesně tyhle sty. Tak, aby jsme byli úplně černobílí. Tak, a dáme si confirm spacem. A balanced, OK, elbows to the ground, dáme si balanced, kámo, já se jinak nevěřím, prostě absolutně ne. Samozřejmě si dáme next race a tady si dáme, máme na výběr dvě, OK, tohle to vypadá jako rovnější, když tam jsou možná víc zatáčky, ale hele, zkusíme to. Jo, počkej, my nemůžem, aha, jo, takhle, OK, dáme start race teda tím pádem. Já fakt doufám, že to nebude tak tragický jako ty quick racey, protože ty quick racey byly opravdu, ale opravdu tragický. No. Necháme to bejt a uvidíme. Tak, něco, jako zatím mám teda černo. Možná tady má být nějaký jako třeba loading screen nebo něco, máme to tady, OK. Jo, nice, dobrý. OK, v pořádku, tak, go to track, máme, už víme jak se to ovládá, už všechno víme. Tyve, řve to nějak víc než předtím, já to musím stlumit, tak, v pořádku. Vypadá to dobře, tyhle máme takovýhle prdítko. To prdí, ty vole, jak já nevím co, jak babička. Ne, v pohodě. Tak jo, hele, jdeme na to. Já opravdu doufám, že to bude o něco lehčí než ty quick racey, protože to byla opravdu tragédie, ale opravdová tragédie, jako. A já nechci, aby jsme skončili tak jako v těch quick racech. Tak, hele. Jdeme na to. Třeba to nebude zase tak hrozný. Třeba jsme si vybrali jenom špatnou trať, která nám opravdu neseděla nějakým způsobem. Jakože je to možný. Ale zase si říkám, co když ne, že jo? Co když jsme fakt úplně tragický a špatný a debilní a já nevím co ještě. Tak, ale v pořádku, tady nesmíme přidávat, tak dobrý, v pořádku, tady taky nesmíme moc přidávat, dobrý, krásně, hezky, pěkně. A tady přidáme jak blázen, protože tady je rovinka, pojď! Hele, pojď, kámo, tak dobrý. Hele, jsme 18. OK, jakože nevypadá to zatím moc slibně s náma, co se budeme povídat, ale dobrý. Tak, nálinko do nás ťuknul, ale OK, to s tím se vypořádáme. Tak, v pořádku a jedeme dál. Kámo, to je právě fakt tragicky, jakože. Tohle to asi nebude úplně hra pro mě a tady jsme to možná podělali a bojím se, že slítnu, protože, ale ne, dobrý. Yamanaka je před náma, kámo, taky Yamanaku musíme přesně předehnat. Ale proč tam je, jo, no tam je moje příjmení, aha, a mě se tam ani nevyšlo, tam je Kingkeeper, tam je jenom Kingkeeper, nebo tak něco, Kingkeeper, nebo tak něco. A to je špatný, protože já jsem tam chtěl celý, že jo, jsem tam chtěl jako naše, jako náš název kanálu, ale OK, oh, sorry, jako, to jsem nechtěl. No, ale už vím, že aspoň třeba nebudeme poslední, třeba, možná, když to poděláme fakt hodně, tak jako budeme i tak, že jo, ale OK. Tak, dobrý, v pohodě, jedeme krásně, hezky, pěkně, dobře jsme to projeli, toho jsme projeli výborně, až bych řekl. Tak, nejsou tady třeba nějaký zkratky, které se dají používat, nebo tak něco. Vypadá to, že ne, hele. Tak jo, jedeme dál. Já si myslím, že tam je fakt jenom o to, abychom je předehnali v těch zatáčkách, protože tady, jak vidíte, tak prostě tady je nemožný na rovince je předehnat, což znamená, že my musíme nějakým způsobem ty zatáčky vykombit tak, abychom je mohli předehnat. Protože, jak říkám, v těch rovinkách a takhle, tak oni mají prostě stejně, úplně stejný motorky to vypadá. Takže vypadá to tak, že my opravdu budeme muset nějakým způsobem brejnit ty zatáčky. A to jsme docela vybrejnili, protože jsme se zpomalili o ně, hele, takhle to dělat, tak je to dobrý. Ale tím, že to teďkon, jakoby jsme předehnali víc lidí najednou, tak před náma je velká mezera. A jak se podívám třeba dozadu? Já, to jsem nechtěl, ne, kámo, ne, dobrý. Ty vole, tohle to mohlo být tragický, jakože měnit si, jak se to jmenuje, kameru během toho, co řídím, nebo ne během toho, co řídím, během toho, co jedeme, tak to není dobrý, to nedělejte, nikdo z vás to nesmíte dělat, tak,
Pojď kámo, hele, tady malinko přidáme, tady malinko ubereme, v pořádku, tak tady jedeme na to. V pohodě, hele, tady je další rovinka. Ale tady nás nikdo nesmí předehnat, jakože třeba ten týpek nás předehnal. Ale kámo, vidíte to? Oni jsou opravdu úplně skoro stejně rychlí ty motorky, jako to není dobrý. To není vůbec dobrý, ale ne, tohle jsme podělali. Tady si musím pamatovat to, že tady nesmím ubírat tolik, protože tohle bylo opravdu špatný a tady jsme si ztratili prostě místa. A to není dobrý, to nesmíme dělat. Oh, kámo, ten do nás tam boural, tohle nedělej. Tohle nedělej, kámo, tohle je nebezpečný. Tak, pojď. Ty vole, zatáčka jak blázen, ale dobrý, v pohodě. Teďkom to bylo v pohodě. Je to opravdu malinko zvláštní, jak se to jmenuje, ovládání, protože když se na to tak podívám, tak jako Ačkem přidávat plyn, to nevím teda, a jakože šipkama to, kdyby to bylo třeba aspoň jako Včkem přidávat plyn a Ačkem a Dčkem zahybat, zatáčet, tak jako OK, to jako úplně v pohodě. Ale prostě Ačkem přidávat plyn, už jenom to, že přidáte plyn Ačkem. Kdyby to aspoň všechno bylo na jedních šipkách, jakože buď na VSD nebo na šipkách. Ale takhle je to prostě jakoby takhle rozpolcený nebo rozpoložený jako hůř, si myslím, upřímně řečeno. Tak pojď kámo, prdítka, prdíme tady hezky pěkně do zatáček, prdíme, tak v pohodě. Dobrý, tak a jedeme kámo, přidáme plyn jak blázen. Ještě mě taky možná mrzí malinko to, že tady nepřidali to, jak se to jmenuje, to... No, teďka jsem zapomněl, jak se to jmenuje. Jo, to ovládání, že tady prostě nedali v options, prostě to ovládání, že jak se to ovládá, co máte mačka, takový, když to takhle řeknu a takhle, čím se předá plyn a tak dále, protože, nebo aspoň jsem to nenašel, jako zatím. Možná je dost možný, že prostě skončíme závod a najdu to, jako bez pochyby je to dost možný. Ale, jak říkám, prostě nenašel jsem to, takže nevím. Nevím, jako možná, můžeme se na to potom ještě podívat, jestli tam náhodou není. Ale, jako trošičku možná o tom pochybuju, i dá se říct. Hele, tak pojď. Protože vím, že jsem jel i nějaký, já nevím, jestli to bylo třeba formule nebo něco takového, a vím, že to tam taky nebylo. Což, ne, já jsem zapomněl, tyhle, tady nesmím ubírat tolik. No, jakož to je poslední kolo, tak už to je jakoby jedno, ale i tak to nebylo od nás super chytrý. Hele, dobrý, krásně jsme předjeli. Tak, v pohodě, dobrý, tady se malinko takhle nadjedeme, tak, hezky, pojď. Další zatáčka, tady malinko taky zase si na... Ne, blbě jsme se najeli. Tak pojď kámo, tady si musíme najet dobře. Tak, v pohodě, dobrý, krásně, a tady je zase rovinka, a tady už je finish, jo, si myslím teda. Tady už si myslím, že je finish. Jo, tady už bude finish. Nebo ne? Pletu se? Ne, pletu se. OK, hele, ale 13. je rozhodně 100% lepší, než tom quick play. Co znamená, OK. Jako dá se to, dole je Mikey to Gamekeeper, to je velice dobrý. Ty vole, Mikey to Gamekeeper, OK, no, tak. 13. není zas tak hrozný, není to úplně tak hrozný, jak jsem čekal. Máme, what? Vyhrát jeden championship, když jsem to ani neudělal, tyve, když jsem nic nevyhrál, sakra. Když jsem měl options bonus, OK, dobře. Možná to máme špatně nastavený, kdo ví, je to dost možný, ale každopádně jedeme další race a uvidíme za první, jak dlouho to bude trvat a za druhý, jak nám to půjde a podle toho se asi rozhodneme, jestli půjdeme další, protože samozřejmě podle délky videa, že jo, tohle to asi budu přeskakovat, protože jakoby, chápete, tak OK, jdeme na to, je možný, že to mám opravdu nastavit nějak špatně, je to dost možný. Nevím, ale já nevím prostě, co se o tom mám myslet, jakoby jestli to mám nastavení špatně, tak je to špatný, jestli to mám nastavení fakt jako hardcore, tak to chápu, tak docela jako bych se na to mohl i vymlouvat, ale nechci se samozřejmě na to vymlouvat, ale jestli to mám nastavení na hardcore, jakože hráč, který tu hru jako viděl, možná tak někde ve výloze a to je tak všechno, tak jako to je špatný. Protože bych nechtěl úplně jako, aby to bylo nastavené jako pro nějaký profíky a ne pro nějaký makity, jestli mi rozumíte. Samozřejmě pro nějaký makity ti samozřejmě myslím to, že lamím úplně všechno, co se dá, což znamená, tady si malinko najedeme, hele, na jistost, no, nevím, jestli to bylo worth it, protože jako, úplně jsme si extra nepomohli, ale dobře, nebudeme to nějak rozebírat, tak, tady jsme si najeli dobře, no, dobře, tak jsme si nenajeli dobře. OK, tak nic, tak znova. Máme předjet toho Salaka. To je první věc, kterou máme udělat. Co znamená, tady jsme si zase nenajeli dobře. Tady jsem zase brzdil moc brzo, kámo.
Tak, dobrý, dobrý, v pohodě, v pohodě, v pohodě, krásně, hezky, pěkně, dobře. No, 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 no. Hezky, hezky, pěkně malinko ubereme, tak, musíme jezdit pod, nebo jakoby nemusíme, ale měli bychom jezdit podle těch šipek, protože ty šipky nám hodně pomáhají. Jelikož tam je samozřejmě jakoby napsaný, nebo ukázaný, jako jak máme, jestli máme hodně ubrat, protože že jo, ta červená samozřejmě znamená to, že jedeme moc rychle. A vidíte, jak se to zvedá, jakoby, že teď, když jako přidáme plyn, ty vole, to jsem podělal jak blázen. Teď, když přidáme plyn, tak prostě se to zvede na červenou, protože jedeme moc rychle na tu zatáčku. Ale když zase ubereme, tak se tam zase dá ta modrá a že jedeme správně. Což je docela hodně důležitý, teda aspoň pro mě, protože opravdu, jak říkám, nejsem v tom úplně jako zatvrzelej fanoušek. Takže úplně se v tom nevyznám. Kámo, nechceš třeba jako zpomalit ty vedle mě? Takový nekonečný battle, jako, co? Nechceš, co? To jsem si mohl myslet, ty vole. Kámo, tohle to jsem neudělal dobře, tu zatáčku, to jsem neudělal vůbec dobře, tu zatáčku. Vůbec dobře, absolutně ne, absolutně jsem jí sfailil. Ty vole, tak pojď, kámo. Ty mě nebudeš tady předhánět. Ty, já nevím, jak se jmenuješ, ty vedle mě, sakra. Bartalesi, tamhle to vidím dole nalevo. Tak pojď, kámo. Hele, v pohodě, dobře, hezky, pěkně, tak, v pohodě, tak a pojď. 18, no to není úplně dobrý, já jsem do teďka nekoukal na to, kolikátý jsme. Ale jako 18. není dobrý. 18. absolutně není dobrý, sakra. Tak, 18. není vůbec dobrý. Tak, pojď, hele, dobrý, další zatáčka, v pohodě, a pojď. Yes, dobrý, přijeli jsme, nevím koho, asi Jonesa to vypadalo. Tak, tady se najedeme malinko do těch hráčů. Respektive do těch počítačů, nebo jezdců, tak ne jezdců, tyba, jak jim říkat? Závodníků, sakra, ne jezdců, tyba, závodníků. Tak, tady jsme se to měli udělat úplně stejně, měli jsme se do nich najet, ale dobrý. No, a tady nikdo ale nebyl z nich. To jsem podělal, Garcia nás přijde, tak to ani hovno, kámo, pojď sem. Clear track, vážně jsi si jistý? Vážně jsi si jistý, že to byl clear track, ty vole, já si totiž taky jistý nejsem. Tak pojď, kámo. Ty vole, to je Garcia, neser mě, pojď sem. Půjdej za mě, kámo. Díky, tak, dobrý, naskladanou. Oh shit, to jsem posral, já jsem ho potom štěrku, to jsem neměl dělat. I když jsem tím přejel Garciu, ale to jsem neměl dělat. Neměl jsem to dělat, absolutně ne, vůbec. Byla chyba, kámo, to byla chyba. Protože se bojím, že se nám to teďkom vymstí nějakým způsobem. Hele, tady přidáme, takhle se o ně zabrzdíme, nice, pojď, Masaki. To zní jak Kawasaki, pojď, kámo, hej, to dáme, musíme zvládnout. Tak co? Masaki, ty vole, to je masakr, co? Ale už tě dojíždím, kámo. Papa, ahoj, měj se hezky, papa, 11. ty vole, dobře mi. Tak, zpomalíme, hodně zpomalíme, tak, přidáme malinko budeme přidávat, musíme do těch zatáček samozřejmě i malinko přidávat, protože nechci moc, aby, no, ale ne za stolik, kámo, ne za stolik, do hajzlu, jak se podívám za nás, já nechci nic mačka, vím, že Cčko to není, tím si měníme pohled, to už jsem zjistil, ale shiftem to taky není, ok, dobře, ale čím to sakra může být, čím se můžeme podívat za nás, Ctrl to taky není, to jsem taky teďka zkusil. Nevím, absolutně netuším, co se podíváme za nás, jestli to vůbec teda jde, jako samozřejmě. Ale dobře, tak, v pořádku. Ne, ty hajzle, nepojedeš přede mě, vole. Nepojedeš přede mě, prostě ne. Tě nepustím, kámo, brácho, víš co, sorry, jako, ale nepustím tě. Tak, přidáme, dobře, hezky, pěkně. Držíme se 11., což je malinko docela dobrá zpráva, co se budeme povídat, to je docela dobrá zpráva. Pro nás a naše výsledky, ale tak přidáme, dobře, hezky pěkně, tak v pohodě. Faber, musíme předjet Fabra, ty vole, nebo Fabr, já nevím, jak se to může číst, Fabr, Faber, nevím. Skinra předjedem, kámo, teďka. Oh shit, bra, ale to jsem opravdu nechtěl, to vážně přísám, že jsem nechtěl ho srazit. To se omlouvám všem, kteří jsou zastánci, já nevím, tohle sportu, nebo já fakt nevím, ale to jsem vážně ho nechtěl srazit, já jsem absolutně netušil, že jakoby ho srazem, no, to se omlouvám. Ok, hele, to jako stalo se, je 20. byl 9. ty vole, to jsme posrali, to jsem neměl vůbec dělat, kámo, to jsem neměl vůbec dělat. Jakože to nebylo vůbec čestný, ani jako, ani trošičku to nebylo čestný, kámo. Ale tady se zase najedeme na tu část, oh shit. No dobrý, v pohodě, dobrý, 8. jsme, krásně, hezky, pěkně, tak, v pohodě. No jako jsme zase malinko ťukli, a Artigase, pojď kámo, Artigas, to předjedeme, pojď. No, nevypadá na to, že by se chtěl nechat přejít teda.
Ale za chvilku už bude cíl, si myslím. Což znamená, že myslím si, že budeme tak... Myslím si, že nás ještě někdo předjede. Možná do této zatáčky. No, přes... Kámo, jako kdybych to neřekl. Jako kdybych to neřekl, že nás předjede někdo, ty vole. Třeba Steamman, že jo, tady blbej. Nebo tady před nám, ty vole, Yamanaka. Ne, Yamanaka ne! Yamanaka ne! Ne! To si děláš prdel. Ne, pojď sem, yes! Jsme osmí! Ty nevím, kolikátý jsme, jestli osmí nebo sedmý, a vidíš, že tam byla sedmička. Kámo, prosím. Prosím, pána boha. Kolikátý jsme? Haló? Počkej, jsem slepej, nebo jo? Počkej, já nevím, jestli jsem slepej, nebo jako co se děje. Jak to, že sedmnáctý? Hej, tak tohle to mi prosím vás vysvětlete do komentářů, protože tohle absolutně nechápu, jak to, že jsme 17. Jako je možný, že jsme nejeli jako blbě, jako že jsme jeli blbě, nebo že jsme, jako že tím, že jsme jako srazili, nebo jako omylem samozřejmě. No úplně tomu nerozumím, jakože zvedla se nám hodně reputace a tohle to, ale nerozumím tomu úplně. Jasně, rozumím, ok, dobře, tak jo. New season, jasně, is about to begin, ok, dobře. Complete něco, nějaký, předpokládám. Do you want to stay in this thing, you cannot change it until... Ok, proč ne? Já jsem jako, asi nevím, jestli mi to něco změní. Každopádně už se s vámi tady rozloučím pro toto video, já doufám, že se vám na těch možností líbilo. Prosím vás, nezlobte se na mě za to, že to moc neumím, opravdu jsem v tom začátečník, jsem v tom novinář. Novej, prostě jsem v tom novej, neumím to moc. A tak doufám, že to omluvíte a doufám, že omluvíte moje jméno, že tam není Gamekeeper, ale Gamekeeper. A budu se vás těšit do dalšího videa, ať už jste z té hry nebo z jiné. Dejte like, pokud se vám toto video líbilo, dejte odběr, pokud to ještě nemáte, napište mi do komentářů nějaké třeba i rady o té hře, protože bych to opravdu hodně ocenil. A loučím se s vámi. Adios.